Takže ahoj lidi a zdravím vás u sledování druhého pokračování z hry jménem Shakes and Fidget. Opravdu děkuji moc za sledování mých videí a pustíme se do samotné hry. Jak vidíte, mám tady tři postavy. Průzkumníka, tohle je válečník a o Alexako, to je kouzelník, moje nejoblíbenější postava. Začneme teda tímhletím prvním, Dulagog Aunegek. A podíváme se, zdali už má splněné některé úkoly. Server není dostupný. Zkusíme to ještě jednou, možná tyhle ty problémky budou, ale nic se neděje. Hospůdka, prásk ho, stokokrysa. Stokokrysa, to je hezký. Že prý je tady ta hra udělána na motivy nějakého komiksu, ale já ten komiks vůbec neznám. Takže se musím na to podívat, vygooglit si to. A zápas, to je opravdu epický. 36 zlaťáků, bomba, bomba, bomba. A já teda jdu splnit, nebo se podívám do arény a zkusím někoho potlouct. Kouzelník, kouzelník, úroveň 16. Já nevím, radši ještě ne, podívám se teda do hospody a uděláme něco, za co je hodně zlaťáčků, tak aspoň těch 13. Potřebuji opravdu hodně zlaťáků. A jak vidíte, bude to trvat 14 minut, takže máme čas a já se podívám na zbrojírny. Jak vidíte, mám tady kuň Raptor, který o 30% snižuje doby trvání cesty. Pardon. A ve zbrojírně není žádná nová zbraň, což mě docela mrzí. Brnění 118. Inteligence, obratnost a výdrž. Já potřebuji hodně obratnosti, protože jsem průzkumník. Obratnost, inteligence, brnění a síla a štěstí. Takže z tohohle asi nic nepotřebuju. Hvězdný prsten, spekulanta, výdrž 21, štěstí 8, to asi můžu prodat. Inteligence o 10% více, to asi nebudu potřebovat. Podívám se ještě do čarobchodu. Tady zase inteligence, svatý grál, výdrž. Obratnost 24. A to je inteligence a štěstí. Já tu obratnost chci, protože mi to zvyšuje damage. Kytku prodám zpátky. A štěstí o 15% více, hubičkový náhrdelník, glamoury, to je to nahoře, a tohle to je gangsterský náhrdelník spekulant, takže obratnost 8 a štěstí 8. Já nevím, co mám dělat, jestli to mám brát nebo ne, 8 štěstí a obratnost, a stojí to 4 houby, takže na to kašleme, podívám se ještě na postavu. A určitě tady... Určitě něco dáme do té obratnosti. A ještě, tak. Ať máme co největší damage. A potom vytrvalo samozřejmě. To ještě mohu taky, tak. A zase mi to vypadlo. Zase mi to vypadlo, ale to vůbec nevadí. Podíváme se na stroj štěstí doktora Ababovi a zkusíme si zadarmo dneska roztočit. Prosím tě, zlaťáky anebo houby. Kamení, jo. To mě vždycky dokáže naštvat, když mi to dá prostě nějaký kamení. Dobrá, takže teď už tady děláte nic, co nemáme a můžeme se podívat na moji druhou postavu. A Stakos. Ten má taky splněný úkol v hospodě. A budeme asi pokračovat stejně. Vidíte, 3355 jsem dal prostě jednu ránu, tyjo, je to bomba. 94 zlaťáků, no to je hezký, nádherný, skvělý. Mám 0 houbiček,
Zkusím si zatočit v kole štěstí, pardon, mě se trošku točí. Jazyk a já chci houby. Já chci houbičky, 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 a nebo ty zpropadené zlaťáky, kurník. Zkušenost. Nepotřebujeme zkušenosti. Dobrá, jdeme do hospody a vezmeme si další úkol. Doba trvání 15 minut za 15 zlaťáků a nějaký amulet s drahokamem jistého vítězství. Štěstí 21, což je hezký. Červená nit, to nechci, nechci. Dáme si tohle za 15 zlaťáků a tak. Pardon, já s tím opravdu nic neudělám. Mám tady vážně moc špatný internet. A tohle to bude trvat 15 minut. Takže co tady můžeme dělat? Podíváme se na postavu. Mám docela dost zlaťáků, ale jak vidíte, tak už mě síla stojí strašně moc, ale já už to chci dávat do vytrvalosti. Takže co nejvíc do vytrvalosti. Šup. A já vlastně jsem už v hospodě, bude to trvat nějakých 13 minut dalších, takže v pohodě, postavu, chtěl jsem mu dát tu vytrvalost, aby měl co nejvíc životů a abych mohl jít do nějakého boje, třeba do arény. Občas mi takhle bude vypadávat ten server, ale to vůbec nevadí, já to vždycky střihnu, takže by vás to nemělo obtěžovat. Nedostatek zlaťáků. Obratnost a inteligence nepotřebuju. Dáme to do štěstíčka. A to je všechno, co asi už tady s tímhle tou postavou můžu udělat. Protože to má až za 12 minut, takže já se mrknu na moji třetí postavu. O Alexako, ahoj. Ten má taky splněný úkol v hospodě. Prásk. Stoko krysa. 45 zlatých, nádhera, nádhera. Šup a přijmeme hned další úkol, aby jsme se s tím nemordovali. Za 574 zkušeností se zlaťáků, 97 stříbrných. Já chci zlaťáky, já chci jich 6 a chci to přímo za 6 minut. Super. Postava, a to je kouzelní, takže ten potřebuje nejvíc do inteligence. A taky, že mu to dopřejem. Dopřejem mu to. Tak, pojď ještě. Pojď ještě. Pojď ještě jeden. Tak, a je to hotové. Nádhera. Podíváme se do zbrojírny. Cože to má za nové? Oh yeah, to chci. Tohle to přesně chci. Takže tohle to bude mým cílem dneska získat. Ohnivá hůl epických nadpřirozených schopností. Takže, obratnost 28, inteligence 24, to mi dodával inteligenci, takže co ten druhej? 45, takže to je shit. Inteligence mi to dává 24, takže já nevím, jestli to mám měnit. Nejsem si tím jistý. Učňovská roba, smolaře, brnění a štěstí. Brnění, inteligence, 11, tohle to mám lepší. I když brnění, 23. Nevadí. Mrkneme se ještě do čaroobchodu. A tady taky není nic zajímavého. Inteligence, 20. I výdrž, výdrž. O 10% více inteligence. Kolik to stojí? 4 zlaťáky? Lektvar, to je síla o 10% více. A štěstí 21, no nic. Nevadí, zkusíme si zatočit. Zkusíme si zatočit. Zkušenost.
Mám ještě 4 houbičky, takže já si to roztočím ještě jednou a budeme se modlit, aby mi padly houby. Houby, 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 houby. No, zlaťáky, aspoň něco, to je hezký. To je dobré. Můžeme zase vylepšit postavičku. A nebo mu koupit tu zbraň, ale já si asi počkám na jinou zbraň. Tohle to dává strašně malý poškození. Bohužel, tady ta ohnivá plamená hůl dračího lorda. Nic, tohle to mi bude trvat ještě 3 minutky. Takže já to tady střihnu a vidíme, že mám hotový úkol. Práskni ho, tak. Dej mu ohnivý glomp. Nalezl jsem jednu houbičku. Paráda, to mám radost, děkuji, děkuji. A mrkneme se teda na další úkol. Hnedka, z kraje. 1505 zkušeností, a to chci přijmout, no bude to za 8 minut, 20 sekund. A 37 zlaťáků, z toho bychom mohli už něco udělat. Takže rozhodně inteligence. To chci aspoň opravdu by bylo 200. Tak a začnu to dávat do vytrvalosti. Vytrvalosti anebo štěstí? Vytrvalost. Štěstí mám dost. Dobrá, dobrá. Nedostatek zlaťáků, fajn, takže tady budeme moct až za 7.40. A podíváme se, jak jsou na tom mý další hrdinové. Stínokodýl. Mně se strašně líbí ten názvy, to je úplně úžasný. Hele, jedna houbička zase jsem našel, tak to je pohoda. Nádhera, super. A mně nezbývá nic jiného, než zase přijmout nějaký úkol, ať se někam hneme. A to je za 14 minut, což je teda fajn, což je teda moc fajn. To je 811 jenom, 95. A 11 zlaťáků přijímám a je to 14 minut. 14 minut, postava jasně a něco můžeme vylepšit. Zbrojírna, tam jsem si říkal, že tam nic není. Takže já si to můžu dát do té obratnosti, abych... A nebo do vytrvalosti. Téma málo. Inteligence nepotřebuju. A 2,60, tak to akorát vyjde na jedno štěstíčko. Tak, a jak vidíte, tak se úplně na mizině. Což se za chvilku ale změní, protože budu mít ten úkol a mi dohala se zpátky nějaké mé zlaťáky. Takže podíváme se, co vás takos. A ten to má za 2,5 minuty, takže já tu tady zase střihnu. Takže úkol máme hotový. Pohoda. Nalezená jedna houba. Pardon, já to tady musím katnout. Houbičku. Já si myslím, že každý úkol, jeden úkol, jedna houbička je super. A já se chci podívat do arény. A zbít nějakýho hráče, protože už mě štvou. A zkusím to na průzkumníka. Zkusím to na průzkumníka a asi dostanu přes zadek. Prásk. Práskni ho. Tak, dej mu. Snad není pravda. Docela dobře se vyhýbá, no. Ale dal jsem mu výkon za 5 000. Bomba. Získaný vehlas 100. Takže je to bombový. Nádhera, super. Bude to trvat 10 minut, než budu moct do dalšího boje. To znamená, že já bych se mohl vydat do podzemí.
Ale minule jsem v podzemí skapal. Jak vidíte, tak už jsem 6 z 10 udělal. Já to na tu smrtku zkusím, ale moc tomu nevěřím. Dává mi za strašně moc. Sakra! Chtěl jsem být prostější, ale nebudu. Chyběla jedna rána a proti ní by byl zničen, jenže ty jsi přestal. Můžeš si za to sám. Ano. Takže takhle. Toho jsem vám moc neukázal, takže mě nezbývá už nic jiného, než jít do dalšího srdce rvoucího úkolu. Rozkošné dráče. Hej, kouboj, hej ty, poslouchej. Podívej se na ten skvostný kus hovězího. Musíš ho odtáhnout do Ozkorských plání. Doufám, že tě baví vzpírání. Alespoň to můžeš zkusit. Nechci. Je to za málo. A já teda toho kouboje přece jenom vezmu. A bude to trvat 5 minutek. A já už se chci podívat na mojího Alexako, moji oblíbenou postavu, který už má i v hospodě svůj úkol splněný. Teď stačí jenom zmlátit tohohle slizohruda. Získáno 4 jenom, nevadí. A zkusíme jít do arény. Zkusíme jít do arény. Uvidíme, jak si povede. A zkusíme to proti tomuhle. Zkusíme to jen tak, vyzkoušíme o Alexakovu sílu. Zbyl mě, vypadá skoro stejně jako já, ale zbyl mě. Nedá se nic dělat, ztratil jsem věhlas, což mě opravdu mrzí, ale nedá se bohužel nic dělat a v podzemí asi už se ještě klíč nemám, ale zkusím to, zkusím teda na nemrtvého ještě. Narazit prásk. Jak vidíte, já mám ubohých necelý 3 000. A já jsem ho zbyl? Já jsem ho zbyl? Vážně? Já jsem ho vážně zbyl? No, gratulace, tleskejte lidi, tleskejte, je to super. To mám radost, to mám radost. Pohodička, jenom škoda té arény. A mně už nezbývá nic jiného, než přijmout další nějaký úkol. A je to za 1200. Já chci určitě zkušenosti, když je to mi nabízí přes 1000 zkušeností, to je super. A já už jsem mrknu na postavu a potřebuji opravdu vytrvalost, protože jak vidíte, mám ubohých 2940 životů, což je moc, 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 moc málo, ale jsem teprve na úrovni 14. Takže tak, takže jdeme do vytrvalosti. 3000, jasně, a už nemohu. Takže inteligence už nemohu, štěstí mohu. Mohu štěstí a mohu obratnost. Dáme to do toho štěstíčka, ať je to na kilečku. Super. A bude to trvat teda těch 5 minut. A já si myslím, že už by mohla být hotová s úkolem tahle sta Dulagok. Ještě ne, 2 minutky, takže já to tady střihnu. Už máme teda hotovo. Úkol. A tohle asi bude náš poslední souboj. Takže získáno 11 zlatáčků. Pohodička. Takže já přijmu další úkol. Přijmu další úkol. Nějaké bodky, 7 zlatáků. Já to chci přijmout, je to 7 minutek. A tímto bych se s vámi pro dnešek rozloučil. Opravdu děkuji za sledování mých videí. Doufám, že se vám to líbí. Pokud ano, můžete mi dát palec nahoru. Pokud ne, dejte mi palec dolů. Pokud mi dáte palec dolů, napište mi do komentářů pod videem proč. Abych se mohl třeba zlepšovat a tak. Tak, že se mějte moc krásně lidi. Nádherný zbytek dne. Ať už děláte cokoliv, ať už jste odkudkoliv, mějte se krásně. Ahoj!